Ahoj, jmenuji se Šárka Lursi. Vítám vás na dnešním dílu Esenciální akademie. Dnešní díl bude o tom, jak používat esenciální oleje u dětí. Já jsem maminka 2 dětí. Mám 4,5letého syna, 1,5 roku starou dceru. Esenciální oleje máme doma už dlouhou dobu a musím říct, že sama nevím, co bych kolikrát bez nich dělala. Protože kdo máte malé děti, tak víte, že dost často ty jejich problémy, ty jejich bolístky přijdou naprosto nečekaně a většinou v noci. Zrovna před pár dny se mi syn probudil ve 3 ráno, že ho strašně moc bolí ouško. Plakal mi tam a prostě jsem ho potřebovala rychle mu pomoct. Kdybych neměla esenciální oleje, tak bych musela prostě sednout do auta, jet k lékaři, absolvovat s ním tu dlouhou cestu k lékaři, že bydlíme na malé vesnici, takže máme lékaře víc jak půl hodinu autem. Teď tam bych prostě musela čekat na pohotovost, doufat, že tam bude nějaký hodnej lékař, který ho ještě víc nevystresuje, syna a teda i mě. Co si budeme povídat, že když je něco našim dětem, tak nejvíc tak my matky jsme úplně z toho taky vyřízený, jako když jim nemůžeme okamžitě pomoct. No a tam by nejspíš došlo na píchání ouška, pak bych musela někam s ním do lékárny, abych si vyzvedla další léky pro něj na jeho léčení. A teprve potom domů. A to ani nepočítám, že bych sebou musela tahat mladší dceru. No prostě byla by to úplně šílená noc. Kdo máte děti, znáte to. Ale takhle jsem prostě šla okamžitě si pro svoje oleje. Dala jsem mu vlastně po kapce, takhle okolo ouška. Jsem mu namazala levanduly, tea tree a bazalku. Do 20 minut se mu úplně ulevilo a okamžitě mi usnul a do rána už byl naprosto v pořádku. Už se to neopakoval tenhle problém. Jo, a tohle je věc, která prostě je úplně boží. Že opravdu máte neustále ty oleje u sebe doma a kdykoliv, cokoliv se dětem děje, můžete jim poskytnout buď první pomoc, anebo i dokonce úplně vyřešit ten jejich zdravotní problém. Jo, samozřejmě to neznamená, že nikdy lékaře nepotřebujete. Jo, je vždycky potřeba to opravdu zhodnotit, tu aktuální situaci, jestli je vhodný už radši pro jistotu navštívit lékaře, a nebo jestli to zvládnete doma. Tohle si už prostě musíte zhodnotit každý sám. Jo, rozhodně tady netvrdím, že když máte doma oleje, že v životě lékaře nepotřebujete. Jo, třeba s takovou zlomeninou, to by se fakt blbě řešilo. Samozřejmě můžete dítěti pomoct, ale není to něco, co prostě je opravdu na domácí léčení. Další věc je třeba suprová v tom, že i ty nejmenší děti, jak jsem říkala, mám 1,5 roku starou dceru a ona prostě od malička nemá problém s čímkoliv, co vlastně jí pomáhá. Protože ty oleji krásně jí voní, takže naopak, když se jí něco děje, tak ona je ta první, která prostě po olejích sahá a maže si je všude možně, kde může. Jo, je to celá vtipný, jak prostě ona maličká, prostě sundá si ponožku a natírá si oleje na nohu, protože je prostě zvyklá, že ji aplikují na plosky nohou. Jo, nebo třeba i jak ty konci nabolelo to ucho. Kdybych mu musela kapat kapičky do ucha, tak by to byl problém. To by si nechtěl nechat a byl by to fakt boj. Takhle prostě on bez problému drží, počká, až já mu aplikuju oleje. Samozřejmě jde dovnitř do ucha. A je prostě naprosto s tím v pohodě. Jo, a to je pro mě hodně důležitý. Že místo, abychom spolu nějak bojovali s léčbou a já se tím stresovala, tak jim mu takhle můžu pomoct krásně a ještě vonavě. Další věc je super ta, že když vlastně ty oleje používám, tak a něco řešíme, nějaký problém zdravotně, ať už je třeba zažívací nebo cokoliv, tak já nemusím vlastně hlídat dobu, kdy jsem ten olej použila naposledy. Že mi to stačí, většině případů mi to stačí vědět jenom přibližně. Jo, jestli jsem to použila před 3 nebo před 4 hodinama, můžu to teď znovu zopakovat, není s tím žádný problém. Jo, není tam žádný jasný časový údaj, který fakt musím dodržet a když ho nedodržím, tak můžu dítěti ublížit. Tak to opravdu není. Jo, takže jediný, co tak je potřeba dbát na ředění, ale o tom se budeme ještě bavit později, jak ředit esenciální oleje. Teď bych vám teda ráda něco řekla právě o té bezpečnosti, abyste věděli, jak teda bezpečně používat u těch dětí. Jedna z věcí je hlavně, když použijete větší koncentraci, než třeba pro to dítě je vhodná, tak je potřeba ten olej naředit. A naředí se naprosto jednoduše. Stačí, když použijete jakýkoliv nosný olej. Prostě jakýkoliv kuchyňský olej, který máte doma. Je to úplně jedno, jaký použijete v tu chvíli. Jo.
a použijete to na to místo. Takže třeba když použijete něco na pokožku, to dítě třeba tu pokožku začne mít zarudlou, začne si ji třeba drbat, nebo na ní třeba malinký děti ukazovat, že je to třeba pálí, nebo mají nějaký nepříjemný pocity, tak jenom stačí tam prostě namazat jakýkoliv olej a jakýkoliv nosný olej, takže třeba kuchyňský olej a okamžitě to přestane pálit. Další věc je, co třeba nám se doma často stává, jako u toho staršího syna, protože ten už mě rád třeba i masíruje olejema, protože děláme masáže si navzájem, takže i on to prostě pochytil a rád mě masíruje. Tak se mu občas stane, že jak prostě to má na těch rukou, že jo, po té aplikaci na moje záda, takže si prostě promne oči. No a samozřejmě v tu chvíli, že jo, ty oleje má, i když už jako hodně jakoby slabý, ale furt má v očích a tam to strašně pálí. Takže zase první pomoc, vypláchnout oči olejem. Hlavně nikdy ne vodou. Jo, voda tu pálivost ještě zvýší. Takže opravdu vždycky jenom olej. Jo, syn už to ví, už je s tím v pohodě, dávám mu olej takhle do dlaně, mu dám, on si to sám to oko takhle vytře tím olejem a je to v pohodě. Když byla dcera maličkatá, opravdu jako miminko malinký, pár měsíční, tak se jí taky takhle jednou omylem dostal část oleje nějakého do oka. Tak nejrychlejší pomoc pro mě v tu chvíli byla, že jsem jí vlastně to oko vystříkala mateřským mlíkem. Jo, mateřský mlíko je hodně tučný, takže třeba i takhle můžete pomoct tím úplně nejmenším miminkům, abyste nemuseli někam běhat pro oleje. Jo, ono tam pak každá vteřina je dlouhá. Jo, takže i třeba tohle úžasně prostě funguje. Pak třeba jaké oleje teda nepoužívat. Jo, tak nedoporučuji používat eukalyptus radiata. Co se týká dotery, tak dotera, ten eukalyptus, když máte ten čistý, tak tam je eukalyptus globulus a ten je naprosto v pořádku, takže se nemusíte bát, ale říkám to spíš jako takový všeobecný upozornění. Pak je ještě jeden olej, který není úplně vhodný používat u dětí do 6 let a to je máta. Já u dětí preferuju spearmint, ale třeba existují takový malý mátový kuličky, ty Beadles, a ty používám ve chvíli, kdy řeším nějaký akutní problém u těch malých dětí. Ale do 6 let mátu nepoužívám jakoby na denní bázi. Jo, když mají prostě nějaký třeba bolesti růstový a takhle, tak tam klidně, tam nejradši používám Rescure. Je to směs esenciálních olejů z dětské sady, tam máta je, ale je tam v malém množství a jsou to prostě jenom takový ty ojedinělý případy. Takže toho se vůbec neděsím, jenom prostě to nepoužívám na denní bázi, místo toho používám spearmint. A další věc je, že je důležité ty oleje ředit pro ty malé děti. Jo, já když tak, protože myslím, že když tady stejně takové ředění řeknu, tak se to nikdo nebudete moc pamatovat, takže já bych když tak do skupiny sdílela tabulku, jak správně ředit esenciální oleje podle věku dětí. Jo, samozřejmě taky u toho ředění i záleží na tom, jaký olej používáte. Je rozdíl, jestli třeba použijete tea treečko nebo třeba On Guard, což patří mezi ty horký oleje, jak už jistě víte. Tak ten samozřejmě neředím víc. Když použiju třeba Copaibu, tak to klidně vůbec neředím. Jo, taky záleží i na tom, jaký olej používáte. Ale já vám to budu sdílet do skupinky, ať si to můžete všichni stáhnout a mít to po ruce. A jak třeba teda ty oleje konkrétně používat? Samozřejmě nejlepší a nejbezpečnější způsob a nejlehčí způsob je aromaticky, znamená vdechování. Že jo, difuzéry, myslím si, že asi máte doma určitě všichni, tak to znáte. Difuzování já miluju, protože difuzování vlastně mi ovlivňuje celou tu rodinu. Nejenom to jedno dítě, ale úplně všechny. Takže já kolikrát, když ráno prostě vstaneme, máme už všichni rovnou blbou náladu v noci, tak hnedka tam hodím třeba balans, nebo tam házím právě, že třeba spearmint s citronem, nebo někdy i mátu s citronem, záleží na náladě. Nebo teď jsme si od Vánoc hodně oblíbili směs Holiday Peas. A rovnou prostě takhle vlastně ovlivním náladu celé té rodiny, všechny nás to pomůže víc uvolnit a než dosnídáme, tak už jsme v pohodě. Už si tak nalezeme na nervy, už je nám doma hezky. Třeba co teďkon, kdo jste pochytil, tak teď zrovna byla akce, byly dětský difuzéry. My teda samozřejmě máme doma všechny 3, protože babička se činila a nadělila je dětem k Vánocům. Jedna z věcí je to, že děti nedostaly k Vánocům nic jiného než ty dětský difuzéry, ale radost byla obří a vůbec jim to nevadí. Do dneška prostě ty difuzéry u nás jedou denně, ty dětský. Děti si s nima hrajou, děti je milujou, umí je ovládat sami a hlavně jsou prostě nádherný.
Jo. Taky třeba, jak používám třeba ty difuzéry, tak když řešíme nějaký zdravotní problémy, co teď přes zimu je to furt, nebo jenom potřebuji víc podpořit naši imunitu, tak mám vlastně difuzér přímo na poličce nad postelí. Že nám to přímo difuzuje do té postele. Většinou zapnu ten 12-hodinový program, že to 5 minut jede, 5 minut nejede. Vydrží to takhle krásně celou noc difuzovat. Je to super, že to prohloubí, je tam krásně spánek, uvolním to dýchací cesty. Hodně často v noci používám levanduly v kombinaci s érem. Občas, když nic neřešíme, zrovna jsme úplně v pohodě, tak nejčastěji tam dávám serenity. Někdy tam zase dávám i bergamot. Je to hodně různý, je to hodně podle nálady a podle toho, co prostě nám zrovna voní. Moje děti teda už bez difuzéru ani spát nechtějí. Jo, třeba syn, když usíná, tak většinou si k sobě vezme tu koalu difuzér, takhle ho obejme, pustí si písničku a usíná s ním. Takže třeba i takhle. Taky další věc je třeba super, že se dají takhle podpořit i už starší děti, kteří třeba už chodí do školy, tak se jim dá krásně zapnout difuzér třeba k učení doma. Když se doma potřebují učit nebo psát si úkoly, tak se jim dá k tomu zapnout difuzér, hodně jim to pomáhá, hodně je to v tom podpoří. Pavla na svém YouTube kanále Esenciální oleje má úžasný video právě o směsích přímo do difuzéru pro školu, hodný na školu. Takže doporučuju si klidně tady to video zkouknout, pokud máte nějaké děti, které chodí už do školy. Takový můj další osobní tip, jak třeba používat aromaticky esenciální oleje, je když třeba máte malinký miminka, který se kojí a má rýmu, to miminko, a nemůže se pořádně nadechnout. Jo, a tím, jak nemůže dechat, tak se nemůže kojit a je to pak takový strašný začarovaný kruh. Tak já ráda používám od narození dcery, že si kápnu ér, takhle semka nahoru nad prso, si kápnu kapku éru, rozetřu si ji tam a jak se mi dcera přisaje na prso a kojí se, tak krásně vdechuje ten ér, nos se jí uvolní a může se v klidu nakojit, usne a samozřejmě spánek jí podporuje v tom, aby byla brzo zdravá. U nejmenších miminek, opravdu u těch maličkatých, já doporučuji esenciální oleje třeba úplně nedávat třeba na ně, když to člověk chce mít aromaticky, ale třeba na oblečení. Protože je to super v tom, když uvidíte, že třeba to miminko, že mu to nevyhovuje, že ho to třeba dráždí, ta vůně, že taky může být to na to miminko maličký moc silný, tak není nic jednoduššího, než mu oblečení prostě převlíknout. Když mu to dáte na kůži, už je to pak horší to z toho dítěte jako vlastně dostat, když mu to vadí. Pak třeba další věc je, dá se to dávat třeba na plišáka, na spaní. Jo, nebo děti mývají takový ty svoje dečky na spinkání, ty různý usínáčky, že jo, každý dítě má něco svýho, co má rádo ke spánku. Tak tam, když mu prostě kápnete kapku třeba levandule, tak krásně bude spát. Dá se to taky dát třeba na polštářek, dá se to třeba zavěsit třeba na nějakýho plišáka, nějakou dečku, něco třeba nad postýlku toho dítěte. Jo, už pak záleží taky, kde to dítě vaše spinká. Super na těch olejích je to, že když si z toho uděláte vlastně rituál s tou vůní, že třeba ta levandule na tom plišáčkovi, nebo třeba můžete namasírovat to dítě před tím spaním levandulí ideálně, nebo divoký pomeranč, taky strašně super, tak se z toho stane takový příjemný rituál a vlastně to dítě vám usne o dost rychlejš i díky tomu, že už na to navyklí, že cítí tu vůni a už okamžitě se mu to tělo, jak s tou vůní, tak i prostě už zvyklostí uvolní krásně do toho spánku a hodně vám to ušetří prostě práci. Jinak taky dělám, mám ten přenosný difuzér Pilot a moje dcera, ona nesnáší jízdu autem od narození. Jako fakt nesnáší. Mě prořve každou cestu. Je to šílený. Kdo jste to zažil, tak to znáte, že to je šílený. Když bydlíte na vesnici a tím autem musíte jezdit prostě furt. No a tak teď jsem experimentuju právě tady s tím difuzérem týden a musím říct, že od té doby, co ho používám v autě, a to různě fakt ty směsi měním, jo. Fakt to dělám čistě podle nálady, takže vám nemůžu dát nějakou přesnou radu. Opravdu to hodně měním podle zrovna mojí nálady, co chci v tom autě mít. Ale musím říct, že od té doby, co difuzuju v tom autě, tak už dcera tolik nebrečí jako dřív. Je víc vyklidněná, většinou tam i v klidu usne mi v autě, což jsem v životě dřív neměla. Takže já i doporučuju teda do auta, takhle ten difuzér. Je to úplně super. Kromě taky toho, že i mě to krásně voní. Další teda možnost, jak třeba se dají esenciální oleje používat, tak je na kůži. Jak už jsem říkala, na tu kůži je dobrý ty oleje ředit. Jo, budu to sdílet do té skupiny, abyste to měli prostě dobře přehledný, jak je konkrétně ředit.
Nejradši od narození mám aplikaci na plosky nohou. A to z toho důvodu, že na ty plosky nohou je to bezpečný, že to malinký miminko si tam nešáhne na tu plosky nohou. Takže se mu nemůže stát, že by si třeba omylem ten olej dal do pusy, nebo že by se ho omylem dal třeba do očí. A tak je to super v tom, že ta vůně pak není taky tak intenzivní pro to miminko, takže ho to nedráždí ani jeho čichový buňky, který u novorozenců jsou opravdu velmi citlivý. Pak samozřejmě aplikují klasicky podél páteře, při bolesti bříška tak na bříško. Když mají problémy třeba s kašlem nebo nějaký respirační obtíže, tak samozřejmě na hrudník aplikuju Air a Copaibu nejčastěji. Když to miminko je opravdu maličký a hrozí, že by se ten hrudník prostě mohlo šáhnout, strčit si pak ručičky do očí, tak aplikuju vzadu na zádech. Další skvělá věc je AromaTouch. Určitě tady z vás už hodně zná AromaTouch. Je to naprosto dokonalá technika, která krom toho, že úžasně podporuje vztahy, tak je naprosto úžasná v tom, prostě, co dělá v našem těle. Moje mamka, vlastně babička dětí, má i kurz AromaTouch a pokaždé, když k ní přijedeme na návštěvu, tak ona už musí mít rozložený lehátko a jako první, tak prostě si jí tam děti moje střídají na AromaTouch. Já mám syna, který je hyperaktivní, je opravdu, on se nezastaví. Kdo ho znáte, tak to víte, že prostě on se nezastaví ani v mluvě, ani v pohybu. AromaTouch trvá 45 minut. A on vydrží celých 45 minut nehnutě ležet a užívat si prostě toho, jak ho babička masíruje. Kolikrát teda přitom nám i usne, ale je to naprosto, pro mě to něco úžasného vidět, takhle aktivní dítě, který od narození se nezastavilo, že prostě vydrží 45 minut ležet, úplně uvolněný a spokojený. A teda musím říct, že každý večer, když mu to moje mamka udělá, tu AromaTouch, tak on pak za mnou přijde do postele a tak za 2 minuty spí. Normálně nám uspání trvá půl hodiny až hodinu a po AromaTouch mi usne do 2 minut. Naprosto spokojený, uvolněný a hlavně ta noc je pak naprosto úžasná. On spí v klidu, nepřevaluje se, neprobouzí se. No, jako sen každé matky, že prostě dítě prospí celou noc. Naprosto v klidu. A teď teda nově jsme zařadili pravidelně teda Symfonii buněk. Teď nedávno to byl úžasný webinář od Pavly a od Pavla. A musím říct, že Symfonie buněk je teď moje nová vášeň. Protože, jak jsem říkala, respektive moje obě děti jsou takový, že se nezastaví. Jo, a Symfonie buněk je úžasná v tom, že momentálně jsem schopná tu aplikaci kompletně celou udělat do 2 minut u těch mých dětí. Každýho z nich. Což je dokonalý, jo, protože i ta 1,5 roku stará dcera, ta jako AromaTouch se miluje, ale samozřejmě vydrží třeba tak, jestli tak 10 minut, tak jako je to moc. Ale tu Symfonii buněk, jak ji prostě dokážu namazat fakt už rychle, tak pro mě není problém jí to prostě aplikovat. Jo, samozřejmě teda nedávám jako 5 až 8 kapek, dávám třeba kapku 2 u dcery, u syna do 3 kapek dávám od každého oleje. Jo, ale to taky musíte jakoby doporučuji začít třeba jenom s 1 kapkou a sledovat to vaše dítě, jak na to reaguje. A pak, když tak třeba se při příští aplikaci třeba zkusit 2 kapky, když všechno bylo v pohodě. Jo, ono to uvidíte. Ono, když na toho dítě dáte moc těch olejů, nebo i na sebe, to je jedno, tak bude takový, jak bych to řekla, takový hodně jako až moc uvolněný. To dítě bude, jo, ono za pár minut tak se úplně otrká, zase bude všechno v pohodě. Ale jo, tak doporučuji třeba začít s tou 1 kapkou a postupně prostě zvyšovat. A zjistíte, kolik prostě kapek můžete tomu dítěti dát. Jinak ta Symfonie byla opět úžasná, protože dcera teď měla rýmu právě zrovna, proto jsem ji hnedka použila, vlastně hnedka po webináři. Měla rýmu a řešíme to už týden ji různě mažu, ale furt jakoby ještě ta rýma byla. No a musím říct, že po aplikaci Symfonie buněk, tak prostě se jí to úplně uvolnily ty dutiny. Všechno z ní okamžitě vylezlo. A během 10 minut, asi po té aplikaci, už prostě čistý nos. Samozřejmě zase během dne zase se jí to znovu ty dutiny trošku zanesly, ale už to nebylo tak extrémní. Takže pak další den jsem to zase aplikovala takhle 3krát po sobě, 3 dny po sobě jsem aplikovala Symfonii buněk a dcera už je téměř úplně zdravá bez problému. Jo, takže je to úžasný. Jo, takže tady to jsou všechny věci, co prostě můžete u dětí dělat. Pak další třeba super věc, tak u nás je levandule. Levandule je olej, který nikdy nám doma nesmí chybět. A to i hlavně v zimě, protože my máme baráček, máme tam kamna v pokoji.
Takže samozřejmě se tam stane, že se děti popálí. Jo, prostě mi rádi mi pomáhají přikládat, takže sem tam se stane, že těch kamen dotknou a popálí se. Že jo, dřív bych samozřejmě okamžitě běžela na chlazení a pod vodu, ale prostě to je problém, že ty děti, když jsou v té bolesti, tak se moc zrovna nenechají chladit. Jo, ty starší už jo, ale ty maličký fakt ne, prostě ty jenom brečí, že je to bolí. Ta levandule je úžasná v tom, že já někdy prostě záleží, kterou vezmu do ruky. Je jedno, jestli vezmete ředěnou nebo neředěnou. Jo, můžete klidně rovnou tu lahvičku, rovnou kápnout z té lahvičky na tu popáleninu. Super je v tom, že ty děti to opravdu přestane hnedka bolet. A za chvilku ani není vidět, že se popálili. A teď teda další věc, kterou úplně doma zbožňujeme, tak je Correct X. Je to taková mastička od doTERRY a za mě úplně dokonalá na to, když už máte nějakou větší ránu, kterou už potřebujete hojit třeba pod náplastí. Že už to fakt je potřeba, aby to bylo pod náplastí. Třeba u nás teď dcera zrovna na noze má náplast a pod tím má právě ten Correct X, protože ona se popálila od ty kamna, ale bohužel se popálila opravdu hodně, až vlastně jako opravdu hodně se popálila, měla už i pak kupuchýř, že prostě to už opravdu levandule nezachránila, ač to velmi zmírnila a pomohla, ale už to prostě nezachránila úplně, byla to velká popálenina na nožičce od ty kamna. Takže už je potřeba, aby ještě jak je to na té noze, jak se tam ohejbá, má tam ty ponožky, že jo, boty a tak podobně, tak aby to měla pod náplastí, aby to měla v bezpečí, aby jí to nebolelo. Tak v tuhle chvíli já nedám dopustit prostě na Correct X. Jo, takže já vždycky při převazu jí tam kápnu kadidlo, když jí to vždycky, nebo při převazu, když jí to přelepuju, tak jí tam kápnu kadidlo, na náplast dám ten Correct X, krásně se jí to hojí. Jo, prostě teď už jsou to 3 dny, co se jí to stalo a už jakoby to má krásně zahojený, žádný zánětlivý proces tam neprobíhají, nic, nebolí to, jo. Takže to je úplně úžasný. A další věc, a to je teď ta věc, u které většinou si lidi opravdu nejsou jistý, tak to je vnitřní používání esenciálních olejů u malých dětí. Takže třeba já u dcery třeba tak od roku, dá se i dřív, to už pak záleží na vašich zkušenostech a na tom, kde vy se cítíte komfortně, tak přidávám do vody na pití esenciální oleje. Není to každý den, není to furt, záleží podle nálady, v létě víc, v zimě míň většinou. A do vody dávám citrusy nejčastěji. Za mě je ideální začít se zelenou mandarinkou, protože zelená mandarinka je velmi jemný olej, jako jediný z těch citrusů není fotosenzitivní. To znamená, že se nemůže stát, že by se to dítě, když se třeba napije, zůstane mu to třeba na rtech, takže by se mohlo popálit, jo? Že by třeba to sluníčko na to reagovalo. Prostě nestane se to. A hlavně je opravdu velmi jemňoučký. Za mě je to ten nejjemnější olej z těch všech citrusů. Takže za mě úplně dokonalej. A to ani nepočítám o jeho zdravotních benefitech, jo? Ty jsou taky úplně úžasný. Jo, takže ten většinou tím úplně začínám a jeho máme vlastně doma nejradši na to pití. Pak samozřejmě klasicky divoký pomeranč, citron, tangerínka, klementínka, no prostě grép, limetka v létě, úplně dokonalá. A nebo třeba jsme si hodně oblíbili, že si do bublinkové vody dáváme spearmint. To máme úplně nejradši. To pijeme vlastně skoro celý léto. A jak jsem říkala, spearmint je naprosto bezpečný olej i pro malinký děti. Takže toho se fakt nemusíte bát. Já esenciální oleje do vody úplně zbožňuju, protože dost často ty děti prostě mají problém, že vlastně nechtějí pít. A je problém to do nich dostat, nějak to pití. Kort, jako ještě v létě, kde je opravdu potřeba být dostatečně pili. Ve chvíli tam mám esenciální olej ve vodě, tak mám spíš problém, že tu vodu nestíhám už dolejvat. Prostě, že ta voda mizí takovou rychlostí. A co si budeme povídat, já sama kvůli to mám problém s tím, jako s motivací ohledně pití. A esenciální oleje mi v tomhle velmi pomáhají. Třeba v zimě, když jdeme někam ven, tak já jsem si hodně oblíbila, že si do termosky udělám vlažnou vodu a do ní právě kápnu kapku či 2 nějakého esenciálního oleje. Tímhle pak i v té zimě venku krásně pijeme. Jo, a nemáme s tím prostě žádný problém. Nebo třeba taky ráda dávám On Guard do čaje, že udělám nějaký čaj, dám do něj med a do něj kápnu pár kapek On Guardu, záleží, jak velkou konívku si budete dělat. Je to opravdu, doporučuji, zkuste to, je to strašně dobrý. A hlavně ty děti to fakt pijou a rovnou tím i podporují jejich imunitu. Pak další věc, kterou já prostě miluju a u nás doma je to od podzimu prostě naprostá nezbytnost, tak jsou On Guard Beadles. Jsou to takový mini kuličky. Určitě všichni znáte On Guard tobolky,
že jo, tak existuje i taková varianta pro děti, jsou takový fakt mikrokuličky. A vlastně v té kuličce je 1/3 kapky On Guardu. Já vlastně od podzimu to dávám dětem preventivně 1 kuličku denně, každý ráno dostávají, už prostě to ví a těší se i na tu svoji kuličku. Oni by teda jich klidně snědli celý to balení najednou, tak to musím hlídat. A pak třeba, když jsou nemocný, nebo když se třeba potkáme s nějakýma dětma, kde si nejsem jistá, jestli náhodou nějaký to dítě nebylo možná nemocný, nebo i třeba cítím, že možná něco by mohlo vznikat, nějaká nemoc, tak klidně dám 3krát denně. Když je opravdu něco hodně akutního, tak klidně dávám kuličku po 2 hodinách. Po dobu toho akutního trvání, což většinou trvá jako maximálně den. Jo, pak třeba se snížím na ty 4krát, 3krát denně. Jo, je to super v tom, že je to opravdu jenom 1/3 té kapky. Je to strašně maličký, takže dcera prostě asi od 9 měsíců ty kuličky bez problému poliká. Teda moje dcera je taková docela v tomhle drsná. Ona se mi zamilovala do těch On Guard tobolek, do těch velkých. A normálně prostě ona je rozkousne v puse. A ještě se tomu směje. Jo, nedávno to zkoušela moje mamka, právě babička dětí, to nedávno zkoušela a volala mi, že nechápe, jak to ta Jasmin dělá, protože to byla prý fakt strašná síla. Jo, takže ono i tak ty děti někdy jsou takový docela jako zajímavý, jo, když já vám tady říkám nějaké doporučení, ale děti si myslí svoje. Pak další super věc tak jsou ty peppermintový Beadles, vlastně jako jsou On Guard, tak jsou i mátový. Jak už jsem říkala, mátu nepoužívám pravidelně u dětí do 6 let, ale když prostě teď třeba si měl zažívací problémy, tak ty mátové kuličky jsem mu dávala. Jo, prostě jak říkala, při nějakém akutním problému, krátkodobě se ty máty vůbec u dětí bát nemusíte, jenom ne prostě, že každý den. Že bych mu to nedávala opravdu každý den třeba ty mátové kuličky na podporu trávení. To místo toho bych volala právě timer, který bych každý den prostě mazala na bříško, klidně po každém jídle, pokud potřebujete prostě podpořit trávení. Pak třeba už starší děti, většinou od těch 4 let, někdy od 5, někdy od 6, to už hodně záleží, už jsou většinou schopní polikat i kapsle, takže tam už je to úplně bez problémů. Jo, samozřejmě taky snižovat dávku, doporučuji ty kapsle to ředit, dávat třeba poloviční či třetinový dávky, než co dáváte sobě. A doporučuji vždycky naředit ještě tím nějakým nosným olejem i do té kapsle. Pak další naprosto neodolatelný olej pro děti je Copaiba. Je to olej, který, když já jsem dostala, tak jsem si řekla, jo, a co s ním jako mám dělat? Nijak nevoní, nějak moc zajímavě nechutná. A co s ním? No, nakonec se Copaiba stala nedílnou součástí našich životů. První věc, kdy prostě jsem ocenila její naprostou dokonalost, bylo, když se dceři začaly prořezávat zoubky. A ona to teda hodně na to trpěla, ona hodně jako to prožívala, to prořezávání zoubků. A samozřejmě jsou i jiný oleje, který můžete použít, ale Copaiba je dokonalá v tom, že ji nemusíte ředit. Což je prostě za mě, jako matku prostě, která fakt nestíhá, úplně dokonalá věc, že nemusím ještě řešit ředění oleje na zoubky pro děti. Prostě vezmu tu lahvičku, kápnu si na prst, potřu ty dásničky vevnitř a to dítě je okamžitě uklidněný a je to úplně super. Další věc třeba na co je Copaiba super, tak je na podporu imunity, na podporu vývoje centrální nervové soustavy, takže když jsou děti hodně nervózní, hodně citlivý, hodně takový, že je lehko cokoliv vyřešit, třeba vyruší, třeba miminka, že se třeba rychle čehokoliv leknou, je to až takový až jako zvláštní, tak na to je třeba super Copaiba. Také je na ní úžasný to, že se opravdu nemusí ředit. Prostě můžete rovnou kápnout z lahvičky do pusy i malinkým miminkům, nic se jim nestane. Jo, to je na nich úplně dokonalý. A ještě taková taky další věc je super, tak to jsou On Guard bonbóny. Kdo je neznáte, tak si je pořiďte, až teda budou na e-shopu. Teď zrovna jsou vyprodaný. Jsou dokonalý na bolest v krku. Zároveň je to bonbon, takže ty děti prostě to mají rádi. Jediný co, tak je u nás problém, že díky těmto bonbónům u nás bolení v krku probíhá několikrát do týdne. Protože jakmile vždycky děti vidí ten obal, tak okamžitě za mnou běhají, že prostě bolí v krku a že nutně potřebují On Guard bonbon. Jo, takže já je musím schovávat, aby nebyly v dosahu, aby opravdu jsem věděla, kdy je bolí a kdy je nebolí v krku. Pak třeba taky určitě víte, že existuje přímo dětská sada. Myslím, že tady Pavel určitě tady vedle mě ukáže obrázek dětské sady. Dětskou sadu, tu jsem dostala vlastně nějak víc jak rok, už to bude, co jí máme doma.
A za mě je to naprosto super věc. Hlavně ta taštička je úplně dokonalá. Já v tom prostě tahám každý den z oleje prostě s sebou. Z té dětské sady pro malinký miminka je úžasný Calmer. Tam to mám i vyzkoušený třeba přímo zrovna u jedné své kamarádky. Setkali jsme se venku, ona měla novorozený miminko. A teď to miminko za ten den bylo nějaký hodně nervózní, nemohlo zabrat, furt se jí budilo. Jo, bylo to i pro ní strašně náročný. A tak jsem se jí právě zeptala, jestli chce, že mám tady prostě esenciální olej, hodnej právě i pro takhle maličkatý miminka, jestli chce, takže jí můžu pomoct. Takže ona chtěla, u takhle malého miminka většinou fakt ani není potřeba to mazat na něj. Jo, ona nosila miminko v šátku, takže jsem jí takhle namazala hrudník mamince. Jo, a to miminko jsem nadechlo, uvolnilo, usnulo a pak mi ještě psala, že došli domů. A ještě další 2 hodiny doma to miminko prostě naprosto v klidu spinkalo, spokojený. Jo, a tohle jsou prostě ty nejlepší případy, ty nejlepší zkušenosti, které prostě můžete mít a tohle vám udělá strašnou radost, když takhle můžete někomu fakt hodně pomoct. Další super věc pro malinký miminka je timer. Jo, určitě, mnoho z vás si určitě zažilo, že máte malinký miminko, pláče bolestí, že má problémy s bříškem, že jo, problémy s prdíkama, nemůže se třeba dobře vyprázdnit, nebo pak, když třeba, já jsem ho hodně využívala, když dcera začínala s příkrmama, tak ona měla problém v tom, že ne všechno, co jsme zrovna zaváděli, že jí vyhovovalo, takže často měla pak bolesti bříška. Tak v tu dobu opravdu nám pomáhal timer, že i preventivně jsem jí ho mazala několikrát denně, po každém jídle, i někdy mimo jídlo. A musím, že díky tomu prostě se jí vždycky strašně uvolnilo. Uklidnila se a bylo jí prostě dobře. Pak ještě pro mě další olej je Rescure, který opravdu taky používáme velmi často. Už jsem o něm před chvilkou mluvila. Rescure je super na růstové bolesti. Nebo celkově nějakýkoliv bolesti pohybového aparátu. Ale ty růstové bolesti, ty konzervná dcera je často mívá, protože samozřejmě děti rostou, nebo respektive i lidi, prostě rosteme v noci. Takže u dětí to vypadá tak, že se v noci probudí a brečí. A vy vlastně nevíte proč. Uděláte všechno a stejně nevíte, proč dítě brečí. Tak v tuhle chvíli já doporučuji si dát Rescure, namazat jim je na nožičky, na ruce, jemně promasírovat a uvidíte, že za pár minut vám to dítě bude spát v klidu. Jo, když jako opravdu to hodně extrémní, tak třeba 2x, 3x za nocí takhle musím namazat, ale vyspíme se. Já ji namažu, jak se začne vrtět, tak ji hnedka namažu a pak je úplně v pohodě. A spinká dál naprosto spokojená. A pak třeba u starších dětí, které už třeba chodí do školy, tak ta dětská sada, je tam Thinker, je tam Steady. A tady ty 2 oleje jsou třeba právě, že super na pozornost, na zvýšení pozornosti, na soustředění, jo, a celkově jak i timer, tak i Calmer, i ten Rescure, prostě jakýkoliv olej z té dětské sady je úžasný v tom, že ty děti si je můžou používat tak, jak potřebují. Takže když vám chodí dítě do školy, může mít tu dětskou sadu prostě sebou v aktovce a kdykoliv, co se mu děje, tak si může pomoct. Nemusí prostě se trápit s čímkoliv. Moje zkušenost je i taková, že už i ten syn můj 4,5letý, když nějaký jeho kamarád má nějaký trápení, tak prostě okamžitě už běží pro oleje a jde mu pomoct. Musím říct, že většinou opravdu vybere i správný olej, že opravdu už ví, jaký olej vybírat, což je úžasný, že prostě 4letý dítě umí už pomáhat jiným lidem okolo sebe. Takže věřím, že i ty starší děti, které už třeba chodí do školy, takže určitě si olej nenechali jenom pro sebe a určitě budou pomáhat širokému okolí. Jediný olej, který jsem zatím ještě neřekla z té dětské sady, tak je Stronger. Stronger to je vlastně taková obdoba On Guardu, dětská. Já mám ten Stronger ráda, protože je o dost jemnější než On Guard. Takže já u dětí místo On Guardu většinou používám právě ten Stronger na podporu imunity. Hlavně krásně voní. Je tam Licea a já úplně třeba Liceum miluju a můj syn úplně miluje Liceum nejvíc. Takže pro ně je Stronger jeho nejoblíbenější olej. Pak bych teda ještě ráda jenom tak v rychlosti řekla, že i doTERRA má právě dětské vitamíny a omegu. Ty dětské vitamíny, samozřejmě moje děti je berou a já je mám strašně ráda kvůli tomu, že opravdu jejich složení je naprosto unikátní a naprosto úžasný. Je to úžasný v tom, že opravdu to složení je přírodní. Nejsou tam žádný chemické vitamíny, jsou to prostě ty
Jsou to přírodní vitamíny toho nejlepšího složení, to samý ta omega. Jo, ta omega je vlastně tekutá, dávám ji dětem na lžičku. Dost často třeba do té omegy právě i přidám nějaké třeba kapku nějakého esenciálního oleje ještě navíc. On už je tam teda pomeranč, ale ještě kolikrát něco navíc, jako na podporu imunity, když potřebuju, nebo když něco je potřeba. A ta omega je super v tom, že ať je ta rybí, tak musím říct, že dětem fakt chutná. Jo, já ji musím mít úplně nahoře v poličce v ledničce, protože jinak oni by mi ji prostě vypili klidně najednou. Ty dětské vitaminy taky, jsou to takový bonbony, takový žvíkací, ale ne jako žvíkačka, jo. Oni jsou takový, že prostě teď jako rozžvejkáte, nebo že ty děti je rozžvejkají, jako fakt je mají rádi. A pak teda ještě má do teda probiotika, dětský, ty jsou v takovém sáčku, ten roztrhnete a mé dítě si to vysype do pusy, jsou takový mini kuličky, takový mikrokuličky, jsou taky sladký, jsou, myslím, taky právě s pomerančem, si dobře pamatuju. A ty děti taky prostě nemají problém to brát. Jo, třeba tam můj syn, ten 4,5 letý, ten už teda bere omegu dospěláckou, protože já preferuju rostlinný verze tady těch produktů, což bohužel ta dětská omega není ještě. Takže syn už bere tu omegu v tobolkách, ale vitamíny stále bere dětské, protože mu prostě chutnají. No jinak já vám děkuji za pozornost a těším se jako na vaše dotazy, jaký na mě máte. Pro mě premiéra, tak trošku se nekonstala byla nervózní, že tady vidím jenom Pavlu. Tak super, tak vás tady znovu vítám. Už mám teda tady nějaký dotazy, tak já ho když tak přečtu a rovnou ho odpovím na něj. Takže dobrý večer, co lze použít na pooperační bolesti u dívky, která má 16 let. U 16letý dívky už bych vlastně úplně nemluvila o dítěti, to už prostě bych brala docela jako dospělou, ale určitě na pooperační bolesti bych volila kopajbu, kadidlo. Kadidlo můžete klidně i přímo na ránu dávat, jo, také super třeba levandule. Můžete dávat to kadidlo a kopajbu vnitřně, na plosky nohou, podél páteře, jak prostě je potřeba. Další, Petra Horová má dotaz. Dobrý večer, co lze prosím použít na teploty u 8měsíčního dítěte? U 8měsíčního dítěte bych volila, můžete klidně použít timer, můžete použít rescure, jak už jsem mi povídala, a určitě bych volila třeba Spearmint. Samozřejmě můžete i ojediněle takhle použít mátu. Mazala bych to na plosky nohou, popřípadně na ředěný, klidně i takhle nahoru na čelíčko, jo, ale hlavně ty plosky nohou podél páteře. Tak, další další dotaz. Martina Starla Kaňková. Ty děti i do pusinky. A tady jsem se právě chtěla zeptat, jestli to vadí, když to miminko tu nožičku olízne, i když je ten olej ředěný v nosném oleji. Pokud zrovna dítě má tady tu období, kdy prostě objevuje svoje nožičky, tak určitě bych ty oleje i na ty nožičky ředila, aby právě bylo naprosto v pořádku, kdyby dítě tu nožičku olízlo. Jinak taky se dají nandat ponožky, když tak na to namazání. Jo. A oni ty oleje docela rychle se vsáknou do pokožky, takže už pak jako za pár minut už není úplně jako tak ani o čem moc řešit. Čekáme, jestli ještě nějaký další dotaz přijde. Tak. Iva Cihla. Dobrý večer všem. Prosím doporučení na noční můry. Noční můry, tam by bylo dobrý třeba i trošku se jako zamyslet, proč vznikly. Ale jinak určitě na noční můry by mohlo být super divoký pomeranč do difuzéru na spaní, samozřejmě levandule nebo z té dětský sady, třeba ten kalmr, tak namazat už před spaním, namasírovat zádička, plosky nohou, do difuzéru dát jakýkoliv z těchto preferovaných olejů. A uvidíte. Když tak klidně, kdyby nepomohlo, tak klidně dejte vědět, můžeme zkusit vymyslet i něco jiného. Lenka Chlumská. Chci se zeptat, když se nedoporučuje pro děti do 6 let máta, to je i ohledně difuzování, co případně místo toho, když není R, a co RX pro děti. Já ohledně, co se týká éru, tak tam to opravdu neřeším, protože to není prostě čistá máta
A jako stejně se to difuzuje jenom v sezóně, není to prostě 365 dní v roce. Myslím si, že nikdo asi Air nedifuzuje 365 dní v roce. Takže Airu bych se nebála. Na RX bohužel teď úplně odpovědět nemůžu, protože nevím přesně jeho složení, takhle z hlavy, ale když tak já vám to doplním. Já se podívám na složení a když tak vám to řeknu, nebo jestli náhodou Pavla s Pavlem neví, co obsahuje. Asi taky ne. A jinak, co se týká difuzování... Víme, ale nechceme tě do toho zasahovat vůbec. Jo, jasně, dobře. Tak já na to pak odpovím zpětně v komentářích, si to dohledám a doodpovím na to. A co se týká difuzování máty, tak celkově toho se taky prostě nebojím. Tam jde hlavně spíš o tu aplikaci přímo na tělo. Jo, že prostě, jak jsem říkala, jako když je nějaký problém, jako třeba nějaká ta teplota nebo nějaký akutní bolesti bříška nebo prostě je růstové bolesti, prostě to jsou věci, které se řeší jenom jednorázově, jenom po krátkou dobu, třeba po pár dní, tak tam bych to vůbec neřešila. Tam jde o takový to, že prostě denně nedávat třeba mátový kuličky dítěti do těch 6 let. Tak. Peťa Horová. Ještě prosím, jeden dotaz. Je nějaký esenciální olej na podporu chutě k jídlu u 2letého dítěte? S Peťou já jsem se i volala, takže tam i vím jako trošku víc, o co jde, ale jinak tak všeobecně celkově na podporu chuti můžou být jakýkoliv citrusy, divoký pomeranč, jak už jsem tady zmiňovala, může být. Samozřejmě můžou podpořit chuť i třeba ty vitamíny. Jo, dost často třeba děti, když nechtějí jíst, tak to klidně může být tím, že právě nemají dostatek vitamínů, takže prostě takže nechtějí jíst. Je to takový trošku zajímavý, ale děti to takhle mají. Takže můžou pomoct vitamíny, můžou pomoct probiotika. Tam je to pak potřeba řešit jako fakt konkrétně proč. Jinak u 2letého dítěte, pokud je kojený, tak většinou ty děti jako ještě nejí moc do těch 2 let. Většinou až po tom 2. roce se většinou hodně rozjí. Ale to je opravdu prostě potřeba řešit jako fakt specificky na daný dítě, jak to přesně mají a proč. Jana Betlamová. Ráda bych se zeptal na růstové bolesti. Použij Rescure. 1 kapku pro 4leté dítě. Rescure v České republice se bohužel nedá sehnat jako v kapkách, je to pouze jako ten rolonek. Takže já vždycky vezmu ten rolonek, namažu ručičky, prostě co zrovna to dítě, nebo třeba takhle jako jenom sjedu takhle po té nožičce ze zhora dolů, trošku s tlakem, tomu díti to hodně uleví a většinou do pár minut spí. A opakuju prostě podle potřeby. Většinou stačí, když je to jako nejakutnější na noc. Když je to jenom takový to letmý, tak 1 aplikace a je klid. Renata Stokrová. Co použít, pokud se 3letá, jinak šikovná holčička najednou začala počůrávat. Začalo to ve školce. No, tam by bylo dobrý zjistit, proč začala. Jo, co se tam stalo, ale jinak prostě hlavně nějaký olej na uklidnění, nejspíš to bude psychického rázu. Takže jak jsem říkala, divoký pomeranč, ten je na tohle všechno dokonalej. Samozřejmě může pomoct kopajba, může pomoct kadidlo, může pomoct ty dětský sady Stronger, Calmer, Steady. Jo, vyzkoušet i třeba, co ty holčičce voní. Jo, je ještě maličká, 3letá, takže ty ještě to berou hodně intuitivně. Tak většinou prostě jim stačí dát očuchat a oni si vyberou, co potřebujou. Tak čekáme se ještě. Nemáš už žádný další dotaz? Koukám, nemám. No, všechno už asi všichni vědí. Ne, ten webinar byl tak jako obsáhlej, že vlastně já se nedivím, že se holky nemají na co zeptat. Ty si všechno vysvětlila. Děkuji. Já jsem u toho totiž musela mít vedle hnedka velký hodiny, protože já jsem se rozkecala, abych mluvila vám dál. Jo, jsem si ještě říkala, a ještě tohle jsem neřekla, a ještě tohle, a ještě tamto. No nic, tak jestli nejsou další dotazy, tak se asi teda s váma rozloučím. Já ti za všechny chci veřejně poděkovat. Bylo to nádherný. Děkujeme. Tak přeju hezký večer. Krásný večer všem.